Δεν με είπε. Πρώτα σε δείξει κλείσει και όπου κολό. Εντάξει, μου το ξέρω εσύ. Εσύ μου το ξέρω τα χατ κουάντου και χαρά ριάτα. Κάμε δεν σκάμε λεκτέ εσύ, πρώτα σε δείξει. Τα ρόβνο, τα σαλάτα. Μου ξέρεις τι μάει το λεπσίο, να είσαι που μπρτσά σύπκο με ακή πρέραρι. To nemá cenu vůbec 20 km, už na tím hrnu jenom svůj. Tenkrát jsem tam jel, přeskočím stromem, slesl a přendal kolo, vole, na sed a šlapal dál. Dneska už na tím hrnu jenom svůj. Tam se nedal předtím a tam on se začal učit taky. Že to taky Pražák. No jasný, vole. Počkej, když musíme jezdit s tebou tuhle do Robinky, ne? To nemusíš, vole. To tam jezdíš asi o něčem jiným. Já si pamatuju, když jsem si ještě dával pěkně opečený páreček s kývečkem na Lovětíně, že jo? A tam obsluhovali dva kluci, jo? Pod Lifnici. Projdeš pod hráním. Těsně na začátku Lovětický rokle. No. Jak jste si tam dali Johnny Walker trofy. A tam to furt stejný, má nezměněný, o čem to tam nevytěžejí nikdy už. Tam se ani nedá zajet, jo? Tam se skoňma, jo? Skoňma asi. To nechtějí, to tam nechtějí, to jsou. To byla dobrá vražda. No, pak jsme si dojeli. Jo, takže jenom abych to uzavřel, takže já jsem si koukal kolo v 92. Jezdil jsem, já nevím, možná 4 roky, to jsem byl na Prunce, pak jsem nejezdil, pak jsem se koupil až ke 30 nám. No. Artura. Artura. Protože jsem se... Počkej, ty ho máš tam 3 roky, ty jsi ho měl 3 roky. No. A to ještě jsem si ho kupoval v létě, protože v listopadu je blbost si ho kupovat, jsem si udělal narozeniny místo v listopadu v létě. Ale o půl roku dřív, jako? Ne, o půl roku. V listopadu. Jako o 3/4 roku dříve. Ne, o 3 měsíce. Ne. Listopad, říjenec, září, červen, v srpence jsem si to kupoval. Tak 4, 3,5 měsíce.